Vážení přátelé, právě jsme se ponořili do Rudého moře. V Rudém moři vidíme různé věci. Jsou tu rybičky, právě nahoře. To jsou takzvaní rudomořští pstruzy. Oni plavou velmi rychle a všimněte si, že mají otevřené papulky a se chytají nějaký mušky nebo co. Tady vidíme mořské kapry, ty jsou zbarvené do modrá, protože jsou v moři samozřejmě. Je tu poměrně hodně rybiček, hlavně těch pstruhů. Vidíte, jak oni při hladině chytají ty asi larvy komárů budou chytat, no. Protože tady je těch komárů poměrně hodně. A tady vidíme takzvané rybičky Sumatry. Ty se většinou dávají do akvária. No ale jsou takové menší a tady vidíme, že jsou poměrně velké. Nějaké přerostlé jsou ty Sumatry. Je to možné, že tady mají víc asi žrádla v tom moři, než v akváriu. Tady vidíme nějaký balvan. Nevím, kde se tady vzal. Samozřejmě, že když budeme plavat vedle útesů, tak uvidíme na něm hodně těch brokolic. To jsou takové tvrdší, ale brokolice, to se, myslím, nedá ani uvařit. Ale jako jsou to typické takové rudomorské brokolice, které vidíme všude na těch útesech a v Rudém moři. Jedná se o brokolice morské. Oni jsou většinou teda zelené, ale některé mají i fialovou barvu a i bílou dokonce jsem viděl. Takže, jak sami vidíte, je tady toho hodně těch brokolic. Poměrně hustě je to zarostené těma brokolicema. Oni tady v tom Egyptě, oni to ani netrhají, protože se nedá asi ani uvařit. Je to poměrně tvrdý materiál. Nedá se to srovnat s těma polskýma brokolicema, co k nám vozí z Polska. Ty jsou na vaření docela vhodné. Ale tady ty egyptské, ty morské brokolice se nedají ani uvařit. Je to prostě tvrdé jako skála. Jak sami vidíte, plavou tu různé rybičky. Je těžko říct, jak se všichni jmenujou, ale jsou to známí jako u nás podobní okouní a štiky, nebo candáti a pstruzy. Takový podobný názvy mají, no ale oni to mají v té cizí řeči, takže my tomu ani nemůžeme rozumět, jak se to vlastně jmenuje všechno tady v tom Rudém moři. Tady vidíme nějaké bubliny, to vypouštějí dole ti lidi, co tam oni jsou. Oni doví, co tam oni dělají tak hluboko, že? Vypouštějí takové bubliny, no. Je to teda vzduch a on stoupá vzhůru, no. Samozřejmě, že než stoupne až nahoru, tak to trvá nějaký čas, no. Tady zase vidíme ty brokolice, ty rudomorské. A mezi nimi samozřejmě jsou ty rybičky, ti candáti, okouní a takový normální ryby, že? Pstruzy a stunci, tak jak u nás na Bystřičce, no.
A některé ty brokolice už jsou teda odpřerostené a mají docela takový veliký tvar. Taky obrovský, no. Tady nějací lidi plavou a oni na to normálně koukají, jo, na ty brokolice a někteří si to dokonce i fotí, no. Třeba tady máme pěkný takový záběr, to by taky si mohl někdo vyfotit. A tady samozřejmě ten kapr, ten rudomorský, vidíte, že on je celý modrý. Samozřejmě, že tady je hryb je víc než u nás na Bystřičce, že tady je ryb habaděj, řekl bych. To se u nás nevidí, že, na Bystřičce. A i tady ty brokolice, tady byla pěkně červená, ta jedna, že? Ta by se dobře hodila do vitríny. Tady zase ten kapr, no vidíte, jaký má modrý ocas, no. To je zvláštní, že oni jsou tady v tom Rudém moři. Takový modří ti kapři. Je tady poměrně hodně těch šutrů. A tady my vidíme nějakou paní, no a ona normálně má takovou tyčku a tam má asi mobil nebo co. Že by to jako mobilovala přímo ty brokolice, jakože ona by to mobilovala a posílala online jako někam na počítač. No je to možný, no. Tak dneska je ta technika i tak vyspělá, že člověk úplně žasne, co ta technika dokáže, že? No, ona to asi posílá online někam. A to je zajímavé, jakože v tom Rudém moři vidíme takovou modrou barvu docela toho moře. Člověk by řekl, že v Rudém moři bude Rudé moře, ale ono je normálně modré. Tady zase vidíme ty morské pstruhy, jak oni chytají ty larvy komárů. Oni plavou v hejnu, no. Většinou plavou v hejnu a tím se jako chrání proti těm predátorům, že když ten predátor vidí takové hejno, tak se lekne, no. Tady vidíme zase ty lidi, jak oni tady normálně se drží jednoho chlapa, on asi neumí plavat, tak oni ho tak jako táhnou, aby se asi neutopil, nebo co. Je zajímavé, že jako je tady hodně převážně té modré barvy v tom Rudém moři. Samozřejmě, že můžeme plavat i dál, jako tady. Tady tež vidíme nějaké hejno rybiček. Ty jsou normálně červené, jak správně by měly být v Rudém moři, že? Červené rybičky. Některým prostě se to podaří, to vystihnout tu barvu, no. Toho Rudého moře, jakože by to mělo být rudé, ty rybičky většinou, když jsou v Rudém moři. No ale ty korály, ty jsou teda zelené docela, jako ta brokolice tam převažuje, no. Samozřejmě, že když plaveme dál, tak vidíme víc těch
morských pstruhů, jak oni tady se honí při hladině, no a tam chytají ty larvy komáru asi. Mezitím tady vidíme kapra, no zase to, tady těch kaprů je poměrně hodně v tom Rudém moři. To jsou ti morští kapři, no. Oni většinou taky plavou na ty brokolice a asi se tím živí, nebo co. Je to docela možné, že co by tady taky žrali, že jim to všechno, ti pstruzi jim to všechno vychytají, jo. A oni pak ti kapři musí žrát tu brokolici, no. Je tady prostě moc těch rybiček, no. Oni se všichni neuživí, že jo. Někteří musí žrát i tu brokolici, no. Kdo ví, jakou to má chuť, že, ta brokolice. Ono tak dlouho ve vodě. To musí být nasáklé vodou, úplně napuštěné. Nabobtnalé vodou, že. Kdo ví, jaká je ta chuť té brokolice. Že to ty ryby tak žerou. No ale co mají žrát, že, chuděry, když tady nic jiného není, než jenom ta brokolice. Ta brokolice morská teda je to. Není to ta polská brokolice, co k nám vozí u zelenáři. To tady roste normálně jako v moři a nemusí se to dělat dovážet. No. To je ta výhoda toho, že to tady mají přímo při ruce. No. Nemusí proto jezdit do Polska. Tam dole zase vidíme nějaké lidi, to ví, co tam oni dělají, že? Tak hluboko. To je poměrně hluboko, no. No, samozřejmě vypouštějí ty bubliny zase. Je to pěkné, no. Když se jim to líbí, tak ať se vypouštějí, že jo. Jako mě osobně to nevadí, jo. Já tady normálně plavu a bubliny mě vůbec nevadí. Já, tak příjemně to lechtá, jako když tak člověk do těch bublin plave, tak to tak lechtá, no, takové, je to takové lechtivé. No, tak to je taková sranda, jako v tom Rudém moři, no. Si tady člověk užije i srandu. A jak vidíme zase tu brokolici, opravdu má tady takovou brčálovou barvu. Takový brčál je to. Jakože bych na to měl zrovna chuť, to jako ne. Ale těm rybám to tady asi chutná, no. Je to brokolice morská, no. Tady to roste u toho hotelu, který jsme v tom Egyptě. To jmenuje Concorde Modern Beach, ten hotel. A je tady poměrně hodně té brokolice. Je zajímavé, že tady ani moc ryb není. I když tady mají hodně ty brokolice, že by mohli se nažrat pořádně. A je tady i barevná některá, jo. Vidíme fialové barvy většinou. Tady vidíme taky pěkného kapra, to je kapr hranáč, on je takový hranatý, že přímá velice chutné maso, no ale protože je jedovatý, tak jenom jednou se může okoštovat to maso. A tady samozřejmě, když se přiblížíme blíž tomu útesu, tak ta brokolice se trochu vybarví. Vidíme tady takové pěknější barvy, než když se na to díváme z dálky.